Ahoj, já jsem Diana z Cash Crew a jako každý čtvrtek jsem tady zpátky, tentokrát s předposlední epizodou našeho desetidílního seriálu o cashi, o penězích a taky praktických tutoriálech, jak se hodit do plusu. V minulém díle v osmičce jsme si ukázali, jak pumpnout stát a přifouknout si peněženku pomocí různých příspěvků, přídavků a stýpek, na který máš nárok. A taky, jak s nimi pokrýt všechny výdaje, které se na tebe teď zrovna valej. Jestli se musíš sám uživit a honíš každou kačku, začni tím, že se přihlásíš na státní školu. Ale jako student máš právě nárok na příspěvek na bydlení. Každý otec si může vzít týden placeného volna, aby byl doma a pomohl mámě s dítětem. A dneska zdvihneme prst a podíváme se na odvrácenou stranu veškerý tyhle srandy. A to, když ti po všech pařpičkách, nákupech a nájmech dojde cash. Co v takové situaci dělat? Kde schrastit peníze? Potopí tě půjčka? Zčekneme si pár možností, jak z toho všeho vybruslit. A jakým mým dobrým zvykem přivedla jsem si hosta. Dneska dokonce dva. A jednoho z nich už vlastně znáš. Ahoj, Ondro. Ano, rád tě zase vidím. Já tebe taky. Prosím tě, Ondro, já radši našim followerům připomenu, odkud tě můžou znát. Ondru jste mohli vidět v pátém díle našeho seriálu Jak víc s kapesným. Ondra je jeden z kluků a holek z dětských domovů, kterým Cash Crew pomáhá se nějakým způsobem popasovat s přeletem do samostatného dospěláckého života, který teď možná řešíš i ty. Tak co, Ondro, už umíš vycházet s penězma? Jo, jedu tu tvoji tabulku s barvičkama, celkem mi bodla a srovnala mi priority. Tak to mám velkou radost. A pokud tebe naše tabulka minula, zčekni pátý díl Cash Crew, na který najdeš odkaz dole v bio. To pro rychlost. A ty mi, Ondro, řekni, stalo se něco, protože dneska se hodláme bavit o půjčkách. Máš nějaký problém? Už nedávám všechny ty brigády a nejsem si jistý, jak víc penězma. To je vlastně úplně normální jev, z toho si nemusíš nic dělat, hoď si do chillu a my už společně určitě najdeme nějaký řešení. Bezva. Hele, vezmeme to od konce. Co ti teď dělá problém poplatit? No teď ještě nic, jedu z rezerv z prázdninových jobů, ale ty se rychle tenčej a za chvíli jsou tu Vánoce a taky plánujeme s kamarádama vyrazit nějakou tu dovču o zkouškovém. Počkej, prosím tě, zadrž. Bavíme se tady o tom, že nemáš na nájem? Nebo o tom, že nemáš na Vánoce a na dovolenou s kamarádama? No, v podstatě na obojí. No tak to si ale budeš muset zase trošičku přirovnat priority, protože půjčovat si jen tak je úplně zbytečný luxus a dost možná i nebezpečný. Nebezpečný luxus? No jasně, půjčovat si peníze od kohokoliv, to není jen tak. Zavazuje tě to k tomu, že každý měsíc budeš splácet ještě nad rámec svých výdajů. A nehledě na to, že půjčka i něco stojí a ještě navíc platíš i úroky, takže zaplatíš vlastně dvakrát. Jo, ale tak já bych si nepůjčil milion, bavíme se tady o pár tisícovkách. To je úplně jedno, protože i z pár tisícovek může být třeba desetitisícový dluh, když v tom neumíš pořádně chodit. Cože, a jak jako? Pojď počítat. Kruce si vezmeme online kalkulačku. Ty na ní najdeš link dole v bio. Půjčíme si třeba, ať se to dobře počítá, 10 tisíc. Budeš to splácet rok, to znamená, že každý měsíc musíš zaplatit 1200. Počkej, 800, ne? Měsíců máš v roce 12. No, to sice jo, ale ty taky bance nebo ty další instituci platíš taky nějaký cash. Nejdřív to jsou poplatky za to, že vůbec tvoji žádost vyřídí. Pak máš poplatky za to, že to administrativně ošéfujou. A pak samozřejmě každý měsíc platíš nějaký úroky. Ty jsou někde víc, někde míň. Ale ve finále za to, že si půjčíš desítku, zaplatíš klidně 14. To v těch slušnějších institucích. Ale jinde tě natáhnou klidně na 20. Cože? No proto říkám, že půjčky nejsou žádná sranda. Půjčovat si máš opravdu jenom na věci, které dávají smysl. Třeba? Třeba na koupi vlastního bytu. Tam je jasný, že začátku nebudeš mít tolik keše. Ale i tu půjčku, kterou si vezmeš, tak časem splatíš. A nebo když budeš chtít byt prodat, tak na tom vyděláš. Protože peníze vložené do domů a do bytů se zhodnocují. To znamená, že jejich cena roste. A nebo si můžeš koupit třeba auto, když ho opravdu nutně potřebuješ. Nutně, ale znamená třeba v případě, kdy potřebuješ vozit děti do školy. Nebo když jezdíš do práce někam, kam nejezdí socka. Půjčovat si peníze na nějaký přebyteční luxusní záležitosti je úplně zbytečný. A co na vejšku? No to je sice taky investice do života, ale v době státních škol nemá smysl platit si školní, když na to nemáš. Nehledě na to, že můžeš dostat různý stipendia a příspěvky, jak jsme si ukazovali v osmém díle. Link na osmý díl najdeš dole v bio, tak až dokoukáš tenhle ten a dáš nám like, můžeš se na něj podívat.
To je fakt, takže na dárky a dovču si půjčovat nemám. Ne, to prosím tě určitě nedělej, ať se nezamotáš do bludného kruhu půjček. S kámošema si udělejte třeba Secret Santu, to znamená, že si vzájemně rozlosujete, kdo dá komu dárek, a hlavně se domluvte na nějakým rozumným finančním limitu. A na dovolenou teda pojedeme, až dostatečně našetříme? No, přesně tak. A nebo můžeš čekovat různý weby, kde ti najdou úplně levní letenky. Třeba za 5 kilo se podíváš po celé Evropě a za pár tisícovek klidně do Asie nebo do Ameriky. Si děláš srandu? To se dá sem kde? Na to jsou speciální servery a skupiny. Ať už to jsou Honzovy letenky nebo Cestuj levně. Zase vám naházím linky do bia. Hustý. To neznám. Tak je zčekni. Ale bacha, ani s levnou letenkou nemáš dovolenou zadáčo. Tak ať se nezadlužíš, protože z toho bludného kruhu půjček se potom hodně špatně vymotává. Jakýho kruhu? Ty neznáš bludný kruh půjček? Tak si ho vysvětlíme, ale radši to přenecháme našemu druhému hostovi. Davidu Šmejkalovi, jednomu z nejuznávanějších českých expertů na zadlužování a zároveň ředitele poradny při finanční tísni. Dobrý den, Davide. Ahoj. Můžu vás poprosit, jestli byste nám mohl vysvětlit, co to znamená pojem bludný kruh půjčování? A bludný kruh půjčování je něco jako dluhová spirála, něco, co stále se otáčí, roste a výsledkem jsou větší dluhy a větší potíže. Většinou vzniká tak, že si bereme půjčky na splácení těch předchozích půjček a to je špatně. A není takovýhle vytloukání klínu klínem trošičku kontraproduktivní? No, je to hřebíček do rakve. Je to situace, kterou jsme měli řešit úplně jinak. Měli jsme splácet řádně, neměli jsme si určitě půjčovat půjčku, aby jsme spláceli tu předchozí půjčku. Měli jsme se prostě k tomu postavit jinak. S tím, co jste teď řekl, asi souvisí exekuce. Mohl byste ten pojem vysvětlit, co exekuce znamená? Exekuce je nepříjemná věc. Někdo odvrtává zámky, někdo rozráží dveře, po bytě se vám potulují neznámí lidé a lepí nálepky a berou věci. A to nejenom věci vaše, toho dlužníka, ale i věci jiné, na které prostě přijdou. Lépe je se exekuci vyhnout. Teda to, co jste teď popsal, tak to zní úplně šíleně. Je vůbec nějaká možnost se tady z toho kolotoče dostat, když už se jednou zadlužím? Tak ta možnost určitě je, ale lepší je uvažovat o tom, jestli si vůbec půjčku mám vzít, jestli na ní mám, jestli mám dostatek na straně příjmů svého rozpočtu, abych se mi zpátka vešla do výdajů. No a když je problém, musím jednat rychle, rychle zavolat věřitele nebo najít nějakou pomoc. Dobrá, tak takovýhle rad se budeme držet a kdyby někdo už v těchto těch problémech byl, na koho se může třeba obrátit? Když už se někdo v problémech octne, to znamená nekontaktoval věřitele, dluhy mu narůstají, je dobrý vyhledat nějaké odborníky, nejlépe neziskovou poradnu, jako jsme my, někde, kde nemusí platit a přitom má jistotu, že dostane výbornou radu, která mu pomůže. Link na poradnu při finanční tísni najdeš dole v bio. Tahle poradna má taky akreditaci Ministerstva spravedlnosti. To znamená, že ji uznávají i nejvyšší české instituce. Proto se v případě nouze neboj na ní obrátit. Tak moc díky za tipy, já běžím za Ondrou mu to všechno říct a ukázat a budu se těšit třeba někdy příště zase na viděnou. Bezva, já děkuju za pozvání a hlavně žádné dluhy. Ondro, tak jsi to viděl, už je ti všechno jasný? Asi jo, jen mi vrtá hlavou. Co si hlídat, kdybych si přece někdy potřeboval půjčit na něco fakt důležitýho? Jasně, tak to si čekují 3 věci. Jednak typ půjčky, potom kde si půjčuješ a pak jak výhodná nebo nevýhodná ta půjčka je. To poznáš podle RPSN. Tyhle věci znáš? Moc ne. Jasně, tak po pořadě. Typ půjčky je, jestli chceš krátkodobou, kterou rychle splatíš, nebo dlouhodobou. Tu máš třeba i na 30 let. Pak si vybíráš, jestli chceš vyplatit na ruku nebo na účet a taky na co jí máš. Třeba takzvané půjčky před výplatou na menší částky často vedou k okrádání. Hlavně přitahují právě ty nesolidní kšeftaře, takže u těch buď ostražitej dvojnásob. Dobře to zpracovává třeba měšec CZ. Dobře, to jsou ty typy půjček, ale kde se je můžu vzít? Půjčku neboli úvěr poskytují různé banky nebo instituce zaměřené vyloženě jen na půjčování. To je takový nejvíc safe. Pak si můžeš půjčit taky od známých, na to ale bacha. Pořádek dělá přátele a mraky lidí už se kvůli tomu rozhádalo. No a pak ještě existuje půjčování na ulici, ale od toho dej vždycky ruce pryč. To je strašně nebezpečný. Pak tě můžou vydírat nebo na tebe poslat i nějaký gorily, aby tě zmáčkli. A do toho nejdi, byť tě lákají na okamžitý cash a kde co. Jasně, to teda ne. A u těch bank, jak poznám, která je nejvýhodnější?
U dalších půjček ti to krásně ukazuje RPSN, což je roční procentní sazba nákladů. Potom jsme si povídali v prvním díle. To ti ukazuje skutečnou velikost dluhu, protože když porovnáváš jenom úroky, tak to může být nějakým způsobem zkreslený. Jak zkreslený? Každý si k tomu přihazuje jiný a jinak velký poplatky za kde co. Ale tohle mají v RPSN všechno započítané, takže pak srovnáváš jabka s jabkama. Jasně. A u kratších menších půjček, které by se mě týkaly? Tam by ses měl pídit po koncové částce a taky po tom, co se stane, když nebudeš mít na včasné zaplacení splátky. To je daný v podmínkách jako sankce a penále. Kdyby se náhodou stalo, že výjimečně nebudeš mít na zaplacení, obrať se na toho, kdo ti peníze půjčil. Solidní společnosti nabídne individuální splátkový kalendář a když s nima budeš jednat i hned a férově, ani ti to nemusí naúčtovat. Hlavní je ale při problému nehrát mrtvýho brouka, to je začátek konce. OK, takže půjčku jedině ofiko někde u společnosti, hledat co nejmenší RPSN a při problémech s nima komunikovat. Chápu to správně? Super, tím je ti všechno jasný. Ano, je, díky. Pak to teda balíme. A balíme i skoro celý tenhle ten seriál. Příště už se podíváme jenom na vaše dotazy, názory a taky highlighty z celého tohohle z toho seriálu. Budu strašně ráda, když nám hodíš koment, jaký díl se ti líbil nejvíc, která osobnost tě nejvíc zaujala, nebo třeba když máš nějakou otázku. Teď je poslední šance na dotazy, tak ji nepromeškej. Jestli jsi vydržel až do konce, hoď nám palec, video klidně šeruj a my se budeme těšit s Vojtou příští čtvrtek. Čau!